Ahoj, no bylo takový moc zpěvný. Ahoj. Ahoj, zde je Vidlák a Tvořílek. Vítáme vás na internetu a na YouTube a vítáme vás u dalšího dílu projektu Krtek. Projekt Krtek je tajný projekt, jehož cílem je vyzkoumat nejefektivnější způsob dělání drážek v zemi. Někdo ty drážky dělá ručně tímto rýčem speciálním, někdo ty drážky třeba by dělal bagrem, když ho má, že jo. My nemáme bagr, my máme rýč. A já už jsem o tom točil jedno video, takové úvodní, kde jsem zkoušel svou teorii, jestli by ty drážky šly dělat v podstatě skloněným vrtákem. Měl jsem tam vrtačku a teď jsem skloněným vrtákem v té vrtačce zkoušel dělat drážky. A ono to tak jako šlo, ale ještě to nebylo ono. A teďko jsem na návštěvě u Martina. Martin tady má z brusu nový nabroušený vrták. Takže my zkusíme druhý díl projektu Krtek. Jednak zkusíme prostě, jestli by tím šly ty drážky nějak jako vyvrtat, případně jestli by šly šikmo vydrážkovat. Potom to vybereme tímhletím, no a uvidíme, jak nám to půjde, jaká bude produktivita, jestli to bude lepší než ruční práce, nebo jak to bude. Martine, tento zbrusunový vrták, mohl by si k němu říct několik slov, co je to za značku, proč jsi ho koupil, co jsi s ním už udělal, jak jsi s ním spokojený a takový nějaký úvodní informace. Je to tedy půdní vrták, se tomu říká, že jo? Zemní vrták. Zemní, jo? Zemní vrták. A půdní ne? Může to někdo mu tak říkat, jo. Ale je to spíš, ale a to, je to zemní vrták. A tohle je pražský krysařík? Pražský krysařík. Pražský krysařík, pokud bydlíte v Praze a máte tam krysy, rozhodně si ho pořiďte. Tenhle nechytá krysy. Ahoj, a jak se jmenuješ? Faninka. Faninka. Hele, ty, Faninka, tak Faninko, ty jsi náš fanoušek, vi? Maskot. Dobrý, tak jo, hele, ale až ho nastartuješ. A tady ten stroj se jmenuje jak, prosím tě? Prosím tě, je to značka Demon, nebo Demon. Demon. No, je to, kupoval jsem to v Polsku. V Polsku. Hele, a nedá mi to, abych se nezeptal, ty jsi v nějaký církvi, sektě, satanista nebo něco takového? No, tak když mám tohle, tak... Když máš Démona. Ale je to fakt Demon, jako. Demon, jo, je to tam napsaný, vím. Ale říkám, je to fakt Demon. Dělali jsme, že o 120 metrů plot. No. A co jsem dělal teďko, tak to bylo 40. A kolik to bylo děr asi? A když jsem dělal těch 42 a 50, tak to bylo nějakých 40 děr a teď tady další, já nevím, 15. 15 děr. 20, no. A je to polský, že jo? Polský, no. Polský, vyvrtalo to 50 děr a nerozpadlo se to. Zatím ne. Takže to je přesně to, co potřebujeme. To zatím se nerozpadlo. Je to dvoutakt. Dvoutakt. Dvoutakt, co ještě to umí, nebo co to? Dá se to pořídit asi za 3000 něco korun, což je skvělá cena, a dávají k tomu tři vrtáky. Tři vrtáky, no. To byla jako byla nějaká na to akce a měl jsem jakoby ze slevový kupon z toho, z jednoho portálu. Ještě jo? No. Slevovej, jo? No. A bez něho bych to neměl takhle levně? Ale když bys to měl s dopravou a bez ty stavy, co jsem měl já, tak na 3,6. Jo, jo. Hele, a věděl by si, když to z toho nejmenovaného portálu, co začíná na A, koupíš, máš tam záruku nějakou, jako českou, ale, nebo... Ale ono ti přijde e-mailem, že normálně máš záruku a to... Dva roky. Dva roky, no. Jo? Dva roky. Dobrý. Jako záruka tam je, normálně ti přijde jako záruční ten list, nebo něco takového, to všechno chodí tím e-mailem. Jo. A nebo máš v krabici, si to vyžádáš, tam oni to mají nějak to. No. Říkám, vyzkoušel jsem, že tam nakoupím, tak jsem tam koupil tohle z toho a říkám, zatím jako dobrý, jsem s tím spokojený. Má to 2 kW a ještě něco, že jo, asi? 2,2 to má. A nějaký otáčky to má, tady to má převodovku 1:10 asi. 7000 otáček. 30, že jo? Co? 1:30 je ta převodovka asi. Ježišmarja, tak to se mě ptáš moc, to už nevím. Ale nějak 7000 otáček, myslím, že? Je to vymyšlený tak, aby to dobře vrtalo do země. Máš to tady, ne, 10 000 otáček za minutu dokonce. Jo, ale ještě tam ta převodovka možná bude napsaná. Ale tady něco 5,2 km, nevím, klidně tady 8. Jo.
To všechno jako... Hele, já teda jsem zjistil, že na různých serverech tam pletou kilogramy a kilometry, jo, a takže to má 52 kilometrů obsah třeba a podobný, jo, takže polský je to. A je to teda, ono sice je to démon, jako, ale ve skutečnosti je to značka Danger, což se polsky říká Uwaga. To nevím, to zase polský. Jo, no, dobrý. Hele, takže já bych teď tě poprosil, že bys si zkusil vrtat takhle jednu díru za druhou, jestli se ti to povede, a potom bychom zkusili vrtat nějak šikmo a jestli jako by to šlo jako nějak táhnout, jo? To půjde, ale a jestli mě se podaří to nějakým efektivním způsobem, samozřejmě je dobrý na to mít pořádný boty, no, značky Danger, do kterých nelezou kameny. Takže takhle bychom udělali pár děl. Já zkusím, jestli to bude nějak vyndat. Bude na straně ta nejtvrdší. Kde to bude nejtvrdší? Teďkon tam jak zloubeš. Tak tam právě jsme, ať to zkoušíme. Jako, tady jsme vybírali jakoby brambory první. Pořádný zátěži, ať to zkoušíme. Perfektní. Člověče, ty díry to dělá pěkně, ale potom asi... Padá tam jako do toho. Ono to tam vždycky spadne na zpátek. Hmm? To by chtělo nějak... Hele, a kdybys to nějak vedl, myslíš, tak podařilo by se ti to jako z toho takhle nějak jako vytahovat? Zkusíme. Nebo já to zkusím, jestli... Zkusíme. Můžeš si to pak vyzkoušet. Tak přátelé, vůbec se mi to nejeví jako jalový nápad. Přijde mi to skvělý nápad. Ovšem, jak takhle stojíte a ono vám to kouří do ksichtu, tak jste během 30 vteřin sfetovaný a pak už ani nevíte, co mluvíte. Já musím to otočit. Že jo? Leda bych to otočil tak. Takhle. No, ale si to čoudí tyškám. Potom bych si zase očoudil tady něco jinýho, ale nechci rozvíjet myšlenku, že bych pak přines tou uzenou klobásu. Hele, to nevypadá zas tak marně, jako jak to. Jako, jak to? Chápeš, že kdyby se to nějak stabilizovalo? A podle, mě, se to nějak... podle mě je problém, že máš široký mezi tím. Když by to bylo třeba užší, jako ta spirála, když to řeknu, tak si myslím, že by to vybíralo líp. Ale jako zase, že bys to takhle potom vyhrál. Tak když si to vyhrabeš něčím jednoduše potom už. No. Tak potom to jde jako docela... To krásně, úplně perfektně to jde.
A to už jednoduše vyházíš lopatou. Udělejme pokus. To je větší vrtá. Ne. Počkej, jak to tam... Mám nástavec. Aby to nespadlo. Já jsem chtěl říct toto. Udělejme pokus. Pokud bych to takhle dělal tím rejčem. Takováte. Tak jako... No, to musím asi po kouskách. No, celý to nevím, to zlomíš násadu. No právě. Protože už je zpravovaný. Že? No, to bych takhle různě jako... Ale tady to máš nějakou půdu. Jako to je krásná. A právě, a tak jako rejčem to uděláš snadno, ale když je to nějaká ošklivá půda. A teď nemáš ten sakovák sem, no. A musíš si to vybrat. No. Jako. No. Tak si to rozvrtáš a pak to takhle snadno už vybereš. Rejčem bys to neudělal. Jo, to jasně, tady to páčím. Jak ty pocíš, to mi hluboký. Tady to udělám takhle a už musím páčit, když to tady už to mám načechraný. Ty si předvrtáš, jde to snadno, jde to rychle a pak to jenom vybereš. Ano. A když si dáš nástavec, tak tady myslím, ty nejsem si jistý, jestli 50 nebo 80 cm. Točíš to, jo? Můžeš to mít hlubší. A tady za dvě minuty máš díru určitě, krásnou. Hele, myslím, že už jenom to nakypření. No, přesně. Tomu dodá jako 50% práce. No, určitě. Jo. No. Tak když by si vyvrtal takhle dírky za sebou, tak potom to jako... A pak to jenom provrtat, jako víš, jako... Jo. No dobrý, to jde krásně. Možná ta desítka... S tím nástavcem, já nevím, jak to chceš dlouhý. Ale nejdřív by se muselo odstranit to fetování těch výfukových plynů, jako. To by se musela dát nějaká hadice tam. No tam dáš trubičku, koupíš trubičku a jo, nasadíš na to. To se dá, ono je to, jak je to vystouplý, tak odkrytuješ jenom a až... No je to dvoutakt, hele, jako. Je, no. To můžeš použít ještě k zahánění krtku například. Jo, Trabant ten taky, jo. No tak jo, tak toto byl druhý díl projektu Krtek. Za mě to je teda převratný díl, protože se ukázalo, že projekt Krtek není mrtvý a není nesmyslný. To se myslí. Krtek, počkej, jak jsem říkal. No i by se tím dal teda hubit krtci, že jo, tady. Kdyby se dal hadice do výfuku. Ale o tom tohle video není. Takže děkuju Tvořílkovi za ukázku tohoto démona. Není za co. Člověče... Já si to možná pořídím, hele, oni mě budou říkat, že jsem blázen, že je to na nic, že si mám pořídit bagr, ale já si myslím, že pro mý účely. Ale nemáš to jenom na tenhle projekt, ale jasně. Můžeš s tím dělat plotový na plot, ano. A nebo i sázíš stromy třeba. To jsem si pořídil. Čeká nás 90 metrů plotu. No, kolik dělal, je tam? Já dělal 120. Kolik je tam to tyčí? Ale ještě jedna otázka. Jinak, chci říct, že je to krásně lehký, ono to má 10 kilo. Jo, to člověk prostě může nosit, jo. Ale, co by si mi doporučil? Já jsem koukal, že oni tam mají tyhle ty démony, buď to dvouchlapový, anebo takovýhle jednochlapový. No, tak já nevím, tady nejvíc můžeš dát 25, 250 mm. Ne, to bylo asi, ten výkon byl stejný, ale já bych si k tomu udělal nějaký kolečka. A teď bych to nějak jako, víš... Ještě bych to trošku jako vylepčil. No, tak tomu bys si mohl vyrobit něco možná na to madlo. Jestli by nebylo lepší mít ten dvouchlapovej, že bych takhle držel ty madla, jako. Jo, takhle ty dvě. Jasně, A tam bych si udělal nějaký tenhle ten. Já tě rozumím, ty bys to chtěl jako, že bys to měl takhle nakloněný. No jasně, jenom, ale musel bys tohle mít nahoře, aby si. Jo, no, ty bys to musel chytit za tohle. Jasně, no. Jo, a potom si to jako, ale zase, budeš mít problém prostě, že ty budeš mít tendenci si to chytit takhle, že jo. Víš, takhle budeš mít tendenci. No právě, ale víš, jako to už se dost jako hrbím u toho. No, jestli ještě tam dáš tu 50, ten nástavec k tomu, to bude, já nevím, třeba to bude už vysoký. No, dobrý, hele, tak jo. Já myslím, že teda jsme úspěšní byli. A děkuju Martinovi za ukázku. A jinak Martin se jmenuje Tvořílek a má kanál Pěstitelka a Tvořílek, kde jsou takové různé věci, jako například tenhle vrták, co tam ještě máš? Okřepelka. Křepelky tam máš. Teď jsem dělal dřevník, tak tam bude dřevník potom. Dřevník. A vlastně co se týká zahrady, takový pěstování, kolem baráku. Tak, kolem baráku, že jo. Dělám kolem domu. Jo. A je tam i tenhle ten. I tenhle ten démon tam je. Tak jo. Tak děkuji, mějte se krásně, užívejte si život, pracujte s kvalitními nástroji, používejte bezpečné boty značky Danger. Tak, čau. Ahoj.
Jak já jsem co mu říkáš, hele? No já úplně čumím. Na to, co to udělal za práci. Tři díry úplně takhle vedle sebe. Mně to přijde pefa. Bude nádherný, to kupujem. Jenomže víš, co my tam máme za hlínu, za půdu. No vždyť právě. To tam zasekneš, ten vrták, a pak se takhle točíš jako na kolotoči. Ne, to se ti nestalo. Ne? Ne. No ale u nás by se ti to stalo. Ne, to se ti nestane. Já jsem tamhle. Jak to bylo? Tady nikde, tam jsme vyrvali balván, plus jsme našli ještě brambory. A kousek tady vzadu, protože tady po celém vlastně tom plotě byly všude kameny a takový, jo, a kus kořený habru. Jo. Takže mně se stalo, že normálně se ti kousne a on ti udělá takhle a nepustí. A začne jako řvát, že jo, ale nepustí ti ta převodovka. Jenom to cukne. Jinak má to teda odstředivou spojku, tuším. No, tam bude. A tam myslím si, že pokud by se na to dala vrtule, a používalo by se to v této poloze, to nevím, aby nevím, tak, benzín tak to můžete použít jako vrtulník. Bohužel, no to mi řekl dobře, a kdyby vás my to polilo znapil benzínem, tak potom je to vrtulník ještě s raketovým pohonem. To bych chtěl přemontovat nádrž, ale ten vrtulník to by stálo za to. Chceš se do toho pustit se svými, na svém kanále? Do projektu vrtulník? Ne, do projektu vrtulník ne, ale můžeme to tebe vyzkoušet tohleto. A já se do něj můžu pustit, viď? Tak jo. Ale říkám. Tak, ahoj. No krásný.